teďka hází snížek bílý pole sílí. A Nelinka vypadá jak sněhulák, že jo, Nelinko? Martička, trefa, ano. Tamhle strejček hází už opalovačku. Glühwein, neboli svařáček. Horská chata. Ano, ano. A tady je pohled do údolí takhle. Hluboké, dlouhé údolí. A je vlek, tady jsme vystupovali. Tady takhle tu jezdíme a tady opět strejček pro změnu. Martička, sněhulák. Jak toho?